Ty vole! Možná by mu někoho... A stisknout to psí péro. No a tak, a bylo to super. Pak hodíš, stojíš, nedecháš, čekáš, pak to jdeme hasit, tak si klekneš. Uhasej tě. A čo robím já? Pardon. Ty máš vole psí péro v hubě a spolu na očí. To zní jak klasická na školství. 50 očí, to byla moje. 50! No. 100 000. Yes! Tomáš TK Kováč. Dobrý večer, zdravím vás. Bez tepláku domů, kamaráde. Teenagerov, aj 12letých, takže Dominik mi nerobí žádný problém, doufám, že vyhrá. Silná slova teda. Jak takhle na to koukám, tak myslím si, že rozptylování z červeného týmu bude dneska fakt velké. A červený tým nečeká, si psát to tam znova prostě. No, dost taký byl... Nespichnu moc rychle. No. Myslím si, že Nikouš to má docela v ruce. Je vidět, že jako má fakt velkou výhodu, což znamená dlouhé nohy, dlouhé ruce.